Soudruhu podplukovníku, jaký je váš názor na zásahy příslušníků veřejné bezpečnosti proti studentům loni na podzim na Strahově a kolem Strahova? Ano, tak o strahovských událostech se mnoho mluví. Škoda je, že někdy se hovoří o těchto událostech jednostranně. Já se domnívám, že bychom měli vidět strahovské problémy přes ty hlavní příčiny, které vedly ke střetu orgánů veřejné bezpečnosti ze studenty. To znamená vidět ty podmínky, ve kterých studenti žili, ve kterých se měli učit a možná i neřešení těch jejich nejvážnějších problémů, což vyvolalo takovou situaci. Střet a zákrok orgánů veřejné bezpečnosti vůči studentům, to vlastně byl jen důsledek té dřívější situace, o které jsem hovořil. Jinak bych chtěl říct, že celý tento zákrok, který se stal, mě svým způsobem velmi mrzí. A zejména ta poslední fáze, když se do určité míry vymklo velení přímo na místě prostoru areálu Strahova, tam už situace nebyla dobrá a vlastně nebyla ani přehledná. Došlo k vzájemným nadávkám, urážkám, a to jak ze strany studentů, tak i ze strany příslušníků veřejné bezpečnosti. Na příslušníky veřejné bezpečnosti bylo házeno kamení. Máme tak jednoho příslušníka zraněného, vážně zraněného. Mnozí další byli poškozeni na oděvních součástkách a jiné takové problémy. Když už potom příslušníci veřejné bezpečnosti použili obušku na odvrácení tohoto útoku, pochopitelně už byla situace velmi kritická. Mnozí příslušníci ztratili potřebný klid, rozvahu, nechali se strhnout určitou rozvášněností, vraceli, opláceli neoprávněně, no a pochopitelně mnozí z nich překročili i rámec své pravomoci a kompetence. Proto v některých těch případech ten zákrok byl vůči některým studentům skutečně tvrdý a zbytečně ostrý. Já bych se chtěl v tomto směru všem těm, vůči kterým bylo neoprávně zakročeno a kterým byla způsobena jakákoliv újma, omluvit, a velmi mi mrzí, že k tomu vůbec jako došlo. Když u vás tady jaksi mám, já mám ještě jednu takovou věc na srdci. Podívejte se, normální občan se, myslím, na ulicích cítí dnes ne příliš bezpečný, hlavně v noci. Víme, že muži často chodí naproti svým ženám, které končí noční směny. A víme, že už třeba za starého Rakouska, když občan byl napaden na ulici a zavolal patrol, tak z nejbližšího rohu přiběhla hlídka a když nestačila na jeho ochranu, tak zapískala píšťalkou, která byla slyšet 2-3 kilometry daleko, a přispěchali další příslušníci. To chybí. Čím to je vás málo? Ano, tak jsou to určité problémy naší základní služby. A já se domnívám, že právě nyní při rozpracovávání závěru lednového zasedání ústředního výboru strany a při dalším rozpracování akčního programu, ano, že musí se v určitých směrech přehodnotit i práce bezpečnosti. A že ji musíme my vytvářet takové podmínky a učinit takové opatření, která budou demokratizaci ještě ve větším rozsahu než dosud napomáhat. No z tohoto hlediska bych chtěl jenom vzpomenout jako příklad, že třeba novelizovaný trestní řád, který z roku 65, který musíme respektovat, nám téměř polovinu příslušníků pořádkové služby stáhl do oboru vyšetřování, tedy stáhl z ulice, z terénu do kanceláří, kde je nesmírně náročná administrativní práce a značné množství. A to nám pochopitelně v terénu při výkonu služby chybí. To jsou některé otázky, které skutečně zasluhují přehodnocení a určité úpravy. Jestli dovolíte, ještě jednu poznámku bych chtěl k závěru říct. Vypadá to tak, jako když příslušníci veřejné bezpečnosti byli nebo jsou nasazeni víceméně proti studentům. Není tomu tak. My jsme ze studenty měli velmi dobrou spolupráci a velmi dobré vzájemné vztahy byly. Mrzí mne, že k určitému narušení došlo při tom strahovském střetu. A rád bych udělal všechno pro to, aby se situace zlepšila, aby byly dobré vztahy. Ovšem mám značné pochybnosti o tom, jestli tomuto cíli, tomuto záměru napomůže nově připravený film, který diváci v nejbližší době zhlédnou v biografech, kde jsou strahovské události kresleny dost jednostranně a řekl bych přímo tendenčně. Myslím, že věci se neposlouží. Já myslím, že to lidé snad posoudí sami a že je mu to, o to možno ještě taky dále diskutovat. Jsem o tom přesvědčen. Děkuji vám.